Můžeme začít. Mé jméno je Lukáš Frýdek, jsem a direktor ve společnosti Beneš a Michl. A tak nějak jsme si v podstatě řekli, že by bylo docela fajn připravit si tady v Plzni nějaké přednášky Unie grafického designu. Pracovali jsme na tom přibližně půl roku, teď v podstatě stojíme tady na místě a o čem jiným v Plzni mluvit, než o Plzni. Takže jsme pozvali Dynamo Design, která vlastně bude mluvit o značce Plzně. V první řadě bych rád tady uvítal i zástupce Plzně, to je paní Komišová a pan Baxa. Dobrý den. A hned bych paní Komišovou přizval, která nám řekne dvě základní věci. V podstatě, jak značka, jak zadání vlastně probíhalo a jak byl vlastně celý ten průběh té práce. Takže paní Komišová. Takže, dobrý den, dámy a pánové. Tak my jsme teď vlastně ve fázi, kdy už implementujeme novou značku, tak já bych řekla vlastně, proč se k tomu město Plzeň rozhodlo. Město Plzeň je jedno z velkých měst, které vlastně nemělo svůj jednotný vizuální styl ještě před rokem, protože poslední léta jsme věnovali projektu Evropské hlavní město kultury a město se prezentovalo logem toho projektu. Vlastně jediný takový pokus o logo města, ale spíš o jeho turistickou nebo o jeho komunikaci v turistické oblasti bylo v roce 2004 takový ten půlitřík, který se často opakuje, ale nikdy se z toho nevyvinul systém nějakého korporátního vizuálního stylu pro celé město. Takže po skončení projektu Evropské hlavní město kultury jsme si řekli, že nastal ten správný čas. Podporou pana náměstka se podařilo prosadit vlastně finanční prostředky na to a v loňském roce jsme měli tedy v investičních financích připravenou částku 2 miliony korun a chtěli jsme vlastně za to uspořádat regulérní soutěž s odbornou porotou, což se podařilo. Přihlásilo se v tom prvním kole 57 účastníků a protože jsme uchazečů, my jsme je všechny vyhodnotili s tou naší odbornou porotou a ta do druhého kola vlastně poslala 9 společností a zvítězil návrh tady společnosti Dynamo Design. V časopise Fond i v různých médiích jste mohli vidět i návrhy těch ostatních společností, takže určitě už jste připraveni a víte, s čím můžete srovnávat a my tady budeme rádi k dispozici pro vaše další dotazy. Takže děkujeme paní Komišový a teď bych rád přivítal Dynamo Design. A jsou tady dva zástupci, první je Libor Jelínek a druhý Jan Schläger, takže předávám mikrofon. Dobrý den, já bych na začátek samozřejmě rád poděkoval za pozvání a i ocenil to, že se studio Beneš Michl rozhodli zapojit do aktivit Unie grafického designu a začít pořádat přednášky i v Plzni. Tak. Okay. My jsme se rozhodli celou tu přednášku, možná jste někteří už tohle zaregistrovali, tak jsme se rozhodli udělat trošku zábavně, trošku neformálně, aby to nebyla jenom taková jako odprezentování toho, co se udělalo a tím to skončilo. Takže doufám, že se nebudete nudit, tady tyhle ty slajdy se tam občas objeví a myslím, že tak jako docela vtipně můžou dokreslovat celou tu práci. Na začátek ještě bych teda asi rád řekl vlastně, o čem budeme mluvit. Kromě nějakého úvodu, tak samozřejmě rádi zveřejníme vůbec, jak jsme ty samotné návrhy připravovali, jak proběhla prezentace. Ta možná může být snad, doufáme, zajímavá v tom, že my tady odprezentujeme vlastně ty návrhy, všechny tři, které jsme odevzdávali do tendru, úplně stejně, jak jsme odprezentovali před tou odbornou komisí, což už se nikdy potom jako nebyla příležitost, tak rádi to tady odprezentujeme komplet. Potom, jak probíhalo vlastně zveřejnění výsledku, jaký byly ohlasy v médiích a jak vlastně probíhá práce na manuálu,
Tady já bych ještě vlastně rád se u toho zastavil a zmínil to, že vlastně celá ta práce je pořád v procesu. To znamená, že jako jestli někdo třeba čeká, že tady budeme ukazovat krásné fotky, jak je to všechno vyrobený a vytištěný a jak to všechno krásně vypadá, tak to nebudeme, protože vlastně ono to pořád stále probíhá. Velmi rád se zmíním samozřejmě i o ceně, to bylo taky vlastně docela diskutovaný téma a na to potom ještě vlastně na celý ten projekt, aniž bychom to dopředu tušili, vlastně navázali ještě nějaký další práce. Úplně jenom jedním slidem, kdo nás úplně třeba nezná, tak my jsme teda Dynamo Design, fungujeme od roku 2008, v současné době je nás nějakých 12-14 lidí. A tohle jsou vlastně jenom čistě značky, děláme to samozřejmě mnohem víc, ale to, co máme za sebou, naši práci, nejde samozřejmě, tak jak v případě Plzně, pouze o ty loga, ale o celý ten vizuální systém. Pokud by vás zajímalo, tak já jsem přinesl i tady takové naše noviny, které vždycky jednou za čas vydáváme. Tohle jsou teda loňský, nový připravujeme, budou tady, tak si je klidně potom můžete rozebrat, když budete mít zájem. Na začátek určitě bych vlastně chtěl vysvětlit, proč jsme do toho šli, protože je fakt, že tendrů a speciálně na města se za poslední rok, dva, určitě spousta z vás ví, objevilo poměrně hodně. My jsme se vlastně účastnili jenom dvou, a to bylo Uherské Hradiště a Plzeň, by těch bylo mnohem víc. A my vlastně obecně vždycky u těch tendrů, pokud do toho jdeme, tak se díváme jako na ty důvody, jestli vlastně má smysl do toho jít a jestli tu snahu té radnice, pokud zůstanu vyloženě u státní správy, jestli chceme podpořit, protože často to vypadá, že ta radnice ne úplně ví, co chce. Což nebyl případ Plzně, protože tady vlastně jednak bylo kvalitně zpracované zadání, mělo to hlavu a patu. Byla to dvoukolová soutěž, byla tam odborná porota, možnost osobní prezentace, což je hodně důležitý, byl tam smysluplný termín, byl to zhruba měsíc na návrhy a co k tomu samozřejmě taky patří, tak byla i pro nás v tomto hledu smysluplná cena. To, co obecně bývá u tendru, docela problém, tak je to, že tam schází nějaká osobní interakce vůbec s tím klientem, jako potkat se na začátku a vyjasnit si to zadání. Tím, jak se samozřejmě tyhle zakázky musí řídit zákonem o veřejných zakázkách, tak je to komplikovaný. Ale v tomhle případě, a k tomu se ještě za chvilku dostanu, to vlastně Plzeň vyřešila strašně dobře. Tohle já můžu celkem rychle přeskočit, protože to vlastně už i paní Komišová říkala, proběhlo první kolo na základě referencí, představení týmu, samozřejmě takové ty technické věci, kvalifikační předpoklady a z toho postoupilo 9 uchazečů. A do druhého kola, které začalo osobním setkáním, což bylo vlastně strašně příjemné překvapení, vůbec si nevybavuju, že by státní správa v rámci podobného tendru něco takového na začátku udělala. My jsme kromě toho písemného zadání, které bylo k dispozici, tak jsme vlastně dostali ještě sepsaný kreativní brief, kde byly vlastně vůbec popsané jako cíle, důvody, nějaké jako strategie toho, jak se Plzeň chce dál prezentovat, vůbec očekávání zadavatele, jaký by chtěl výsledek a byl tam i prostor pro dotazy, takže tam se vyřešila spousta jako jak technických věcí, třeba kolik se vlastně návrhů smí odevzdat. Byly tam i dotazy ohledně vlastně vypracování toho manuálu, že jich vlastně ve výsledku má být 20 k každému, nejen k městu, ale i k příspěvkovým organizacím a k městským obvodům. To znamená, že tam jsme tak všichni zjistili, že to, co vypadá jako docela pěkný balík peněz, takže samozřejmě je za to docela pěkný balík práce a že na návrhy je zhruba jeden měsíc. Když to hodně shrnu, co vlastně v tom zadání bylo, vlastně to, co z toho zešlo, tam se pracovalo i s klejmem Město příležitostí, ono to vlastně docela shrnuje celé to zadání, kdy tam bylo jasně na začátku jako zmíněno, že představa není o tom, že by ve výsledku logo Plzně mělo půl litr, jak už tomu kdysi částečně tak bylo, protože prostě Plzeň není jenom pivo. Mluvilo se hodně o tom, že by tam měl být vlastně nějaký systém jako nějakého vtipného otevřeného řešení. Hodně se tam zmiňovala třeba Ostrava se třema vykřičníkama a samozřejmě i zahraniční věci.
Tak a teď předám slovo Honzovi, my se tak budeme střídat, ať to není taková nuda. Teď je ta příležitost říct dobrý večer, takže ještě jednou. Takže samozřejmě každá příprava nebo začátek na tom tendru začíná tím, že se musí nejprve sestavit tým a vlastně nás čekala taková měsíční mise, na kterou se nám podařilo sestavit podle mě výborný tým. Do první linie nastoupili interní grafici i externí grafici, byl tam samozřejmě i byli tam nebo jeden copywriter tam byl. Tady nám naskakují postupně ta jména vlastně těch lidí, kteří se na tom zúčastnili. Ten Bruce Willis, ten tam nebyl, ten tam nepatří, ale jsme nesehnali lepší fotku, takže jenom bych se ještě tady možná zmínil k té výhodě toho týmu. Vlastně my takhle jsme zvyklí pracovat, myslíme si, že to má hlavní asi jakoby tři výhody proti tomu, když na tom člověk pracuje sám, protože ten tým je schopen vás vlastně, nebo vzájemně se dokáže posouvat dopředu mnohem rychleji. Ti lidé vlastně v tom týmu si vzájemně ty návrhy kritizují, prostě snaží se prostě oponovat tak, aby potom vlastně před tím samotným klientem, nebo aby to samotné zpracování už potom odolalo těmhle s těm argumentům. Nebo když má třeba jenom někdo nápad, tak ostatní jsou tam proto, aby ho byli schopni třeba dotáhnout a tak podobně. To je vlastně jeden z důvodů, proč logo Plzně nemá jednoho konkrétního autora, ale je to víceméně práce jakoby celého toho týmu, dalo by se říct, protože každý tím větší nebo menší měrou přispěl a díky tomu vlastně mohl vzniknout ten výsledek. No a pak jsou to samozřejmě ty jednotlivé úhly pohledu, protože když na to nahlížíte sám, tak je docela těžké si někdy představit ten opačný vlastně úhel. No ale samozřejmě jsou tam potom i další lidé, kteří jsou spíš jakoby v pozadí, ale bez těch to nejde. Starají se o rešerše, nebo řeší různé formality, na které třeba vy zrovna nemáte čas, řeší termíny, aby se dodržovaly, řeší různé kalkulace a tak podobně. A vlastně u tady toho projektu taky proběhlo to, že celý ten tým se prostě sebral a vyrazil na interní workshop, a protože pro většiny z nás Plzeň do té doby znamenala především jako výborné pivo, což i pro většiny z nás pořád ještě zůstává, mimo jiné, tak jako jak jinak vlastně začít tu práci, než že se sejít přímo byli jsme teda v pražské Kolkovně, kde mají vynikající Plzeň a kde jsme všichni už jakoby políbení tím zadáním se dali do nějaké první diskuze. Vlastně v těch prvních fázích je to opravdu jenom o nějaké diskuzi, o tom, jaký mají ostatní představy, jestli třeba už někdo vidí nějaký konkrétní vizuální motiv, nebo jestli to je spíš o tom sdělení. Takže takhle se to nějak vzájemně ladí. A samozřejmě sebou jsme si vzali tehdy vlastně ty současné materiály, nebo ty tiskoviny, abychom to pořád měli na očích a věděli vlastně, snažili se z toho jakoby získat nějaký informace. Vzali jsme si sebou i ten kreativní brief, který jsme vlastně dostali na té první schůzce. Vidíte, že jsme si vzali sebou i tušku. Takže to tam tak jako proběhlo a různě na to lidi psali svoje názory a kreslili a tak podobně. Není tady vidět samozřejmě všechno, protože těch skic byla celá řada. A my tady ukazujeme jenom to, co se ukazovat dá. Že i těch piv byla celá řada, takže proto je nějaká ta autocenzura byla nutná. Jinak tady možná potom, když jsme připravovali vlastně tuhle tu prezentaci a prohrabávali se těma papírama, které byly pokreslené prostě v souvislosti s tím tendrem, tak tam byly i takovéhle věci, které vlastně úplně jako banálně vysvětlují trošku pro nás vlastně zpětně tu podstatu toho zadání, že opravdu to pivo a průmysl nestačí, že Plzeň je něco mnohem víc, že to je spíš o té různorodosti, že se nejde zaměřit prostě jenom na to, že to je město, ve kterém je vysoká škola, že to je zelené město, že
to je prostě město pro život a tak podobně. Hodně jsme se otírali kolem tématů, jako je patriotismus, nějaká hrdost. Pro nás byly vlastně i klíčové ty barvy, které jsou užity v tom znaku a vlastně to lze i jakoby pozorovat, že spoustu plzeňských firm tak je jako s velkou oblibou používá. A pak pro nás hrálo taky důležitou roli to, že to je, a my jsme proto měli takovou definici, nejzápadnější město východního bloku nebo něco takového. Jo, že to je prostě ta metropole západních Čech a že prostě ten západ tam vlastně hraje docela velkou roli. Teď zase předávám. My jsme si samozřejmě dělali docela jako rozsáhlý rešerše z počátku hlavně samozřejmě českých měst, kde ten kontext potom, do kterého se to dostává, je na první pohled jasný. Ono to docela pomáhalo i zpětně v souvislosti s tím zadáním, rovnou už třeba na tomhle si jako ujasňovat, jakou cestou určitě třeba jít nechceme. Já sám teda jsem ve studiu předem absolutně zakazoval jakýkoliv forky třeba s háčkem, ale třeba dobříž. Už jenom proto, že samozřejmě zadání bylo i, že musí fungovat anglická verze Pilsen, takže to by byla opravdu slepá cesta. To, co dávalo pořád největší smysl, pořád kontrast s tím zadáním, byl přesně ten přístup vlastně od studia Najbrd, což byla Ostrava a de facto i ta Praha, protože v těchto obou značkách pořád je vlastně jakoby přečíst nějaký příběh, nějaké pozadí. Není to o tom, jaký mají kde náměstí, kolik tam teče řek, jak je tam hezký nebo ošklivý kostel, to samo o sobě jako o městě vlastně nic nevypovídá. Takže my jsme pořád jakoby se snažili zaměřovat jako na to, na nějaký jakoby obsah, nejenom vlastně popisovat nějaká fakta de facto všem známá. A samozřejmě kromě českých měst jsme si dělali poměrně rozsáhlou rešerši, jak je to v zahraničí. Já jsem tady schválně vytáhl jenom dvě ukázky, které možná dobře ilustrují to, co už vlastně na začátku jsme si dokázali i pomocí těch rešerší odladit. To byly dva takové vůči sobě vlastně trošku extrémní přístupy, kdy vlastně na jedné straně ta Budapešť, samozřejmě nádherně jako řemeslně zpracovaná práce, ale vlastně taková trošku jako chladná, bez emocí, taková jakoby tradiční. A na druhou stranu tohleto městečko Charleroi, který nás vlastně jako strašně bavilo tou hravostí, nějakou určitou jako drzostí, se dá i říct, nějakým takovým jako názorem. A už jako od začátku, aby celý ten tým, jako o něm Honza mluvil, aby jsme měli jako to spektrum, jako, co jsme si kdo představovali, už jsme si trošku jako zužovali to naše zorné pole, tak aby jsme se shodli na tom, že vlastně ne Budapešť, ale spíš cesta Charleroi je to, co my cítíme vlastně z toho zadání, co vyplývalo i hodně z té osobní debaty, že jako takovýhle nějaký prvek jako toho, té osobitosti a určité jako hrdosti a tvrdohlavosti a vtipu, že určitě nějakým způsobem bychom tam rádi zakomponovali. Samozřejmě fáze skicování, my jsme pozbírali nějaký papíry, co jsme ještě teda dohledali. Hodně jsme teda, musím říct, jako ze začátku dlouho vlastně bojovali o tom, že v momentě, kdy si řeknete, jako OK, nemá tam být pivo, nechcem tam jako blbnout jenom s písmenkama a hledat, jako co z toho hezkého vypadne, tak vlastně jak do toho dostat jakoby nějaký ten charakter a osobnost a co je vlastně to hlavní téma, jako který máme sdělit, protože pořád se opakovalo toho, že v Plzni je toho strašně moc. Ono to pořád dál a dál pokračovalo. A psali jsme si k tomu záměrně vlastně spoustu textů a zpětně to vlastně jako nějak evidovali. Každý do toho střílel, co to šlo z toho týmu, aby jsme se ujišťovali v tom, jestli to funguje nebo nefunguje. A co se týče třeba heraldického znaku, tak ten sám o sobě, to jsme docela se dlouho tím zabývali, má strašně jako vůbec, tam je spousta zajímavých příběhů, jestli to znáte s tím velbloudem, proč jak se tam objevil, proč je tam ta chrtice, co znamená, to jsme si všechno jakoby nastudovali, ale nic vlastně z toho, byť je to strašně jako vlastně pěkný příběhy to jsou, tak o Plzni jako takové a k tomu zadání nám pořád nesedělo.
samozřejmě logiku navazovat na znak nějakou barevností, ta tam samozřejmě byla. Hodně jsme i ve studiu řešili, jestli nějakým způsobem, což se tak krásně jako nabízelo, nevyužít jako Sutnara a jeho jako rukopis, protože to je taky něco, co je z Plzní zpětý, ale to pořád vlastně byly jakoby nějaký formální hrátky. Ono to jako v tomhle případě pořád jako šlo o formu, ale to, co, s čím jsme pořád a dlouho bojovali, že pro nás vlastně neexistovalo jedno nosné téma. Nemá to být jenom pivo, nemá to být jenom průmysl, nemá to být jenom kultura. A pořád vlastně nebylo jasný, co je toto hlavní. A nevím, jestli to byl nějaký pozvolný proces, nebo jestli se někomu jednoho dne u nás rozsvítilo, že vlastně z té nevýhody, a to je, že není jedno téma, udělat vlastně tu hlavní výhodu a tím pádem to celý téma je ta rozmanitost, protože o tom vlastně celou dobu jsme se bavili, jak je tady všechno a jak to funguje, takže vlastně to je to klíčové, co my jsme se rozhodli, že každý návrh musí splňovat to, že vlastně nějakým hlavním tématem toho konceptu má být vlastně slovo rozmanitost. My jsme potom jako tak už trošku cizelovali nějaký tři koncepty, které nám na to fungovaly. A protože samozřejmě potíž se slovem rozmanitost, to je, že to je naprosto jako abstraktní a nekonkrétní výraz, který se jako dost blbě jako sám o sobě vizualizuje. To znamená, že pořád my jsme vlastně potřebovali tuhle tu obecnou rovinu ještě doplnit o nějaký jakoby uchopitelnější prvek. Takže my jsme se rozhodli potom jako rozpracovat tyhle ty tři koncepty, přičemž všechny spojuje to slovo rozmanitost a nějaká pestrost, přičemž ten první koncept jsme si interně pojmenovali víc než 5P, což v sobě ještě mělo trošku pracovat i s nějakým jako vtipem a hravostí. Je i tady projekt Smart City Plzeň, pořád nám to tak jako docela fungovalo a i taková ta hláška těch příslovečných 5P, že jsme si rozhodli, že tady jich je ještě víc než jenom těch 5P, a s tím, že pořád vlastně i ten samotný princip nabízí to v tom logu zobrazovat spoustu různých věcí a tímhle systémem do toho tu rozmanitost dostat. Druhý koncept, ten asi znáte možná nejvíc, tam hodně jsme pracovali s tím, že kromě teda nějakým způsobem tam dostat jako tu dynamiku a rozmanitost a práci s tím slovem, což byla hlavní myšlenka. A jestli jste si všimli u toho kreativního briefu z té hospody, tak aniž bychom to vlastně my ještě tehdy věděli, tak my jsme teď dohledali, že ono už to bylo teda v té hospodě, ale nikdo si to teda tehdy asi nepamatoval, můžu prozradit. Ale nějak jsme se zpětně jako dostali k tomhletom konceptu, kdy na začátku byla myšlenka, že to vlastně bude vždycky nějaká Plzeň. Tím nějaká se tam vlastně budou točit různý slova a popisovat vlastně to všechno, co chce o sobě Plzeň říkat, protože to vlastně nedokážeme v tomhle případě jedním obrázkem, jedním slovem. A ta šipka na západ, tak to je přesně jakoby ten náš pocit z toho, že ta Plzeň jde svou vlastní cestou, je tam nějaký, že to jde i proti proudu, zároveň to směřuje na ten západ, všechny ty věci, které asi už jste o tom někde viděli a četli. A třetí koncept jsme se rozhodli, tehdy nám to přišlo strašně zajímavý, možná se k tomu ještě dostaneme. Každopádně ten nápad byl o tom, že vlastně tu značku jako takovou budou kreslit vlastně přímo lidi z Plzně, respektive tím podpisem Moje Plzeň se vlastně tam pořád dostane ta rozmanitost, protože co logo, to vlastně je různý rukopis a zároveň je ta nějaká ta osobitost a hrdost už tím, že vlastně ten Plzeňák se jako podepíše jako za tu Plzeň a tím jako zpět s městem. A pořád vlastně všechny tyhle ty koncepty, jak i teď o tom mluvím, jsme pořád jako zpětně porovnávali s tím zadáním, hledali ty klíčové slova, funguje to, nefunguje, jak to doplnit, jak tam ještě dostat tenhle ten prvek a pilovali jsme to vlastně až do té prezentace. Jeden ze slíbených předělů. Nové logo Plzně jsem ještě neviděl, ale už teď se mi nelíbí. Ona celá ta soutěž byla docela důkladně sledovaná už někdy od jako pár měsíců předem, kdy už město samo avizovalo, že bude ten tender vypisovat, že za ně chce utratit šílený peníze, místo aby opravovali parky a tak, že jo, jestli kdo četli. A
zmínili se tam i o tom, že by rádi, aby vlastně do toho celého systému se zapojili nejen příspěvkové organizace, ale i městské obvody. Tak tohle byla vlastně tehdy reakce nejmenovaného starosty. Mimochodem všechny tyhle ty hlášky jsou pravý, my jsme si z toho nic nevymýšleli, ono se všechno jde docela dobře dohledat. Já nebudu říkat, kdo to říkal, ale stačí použít Google. Mimochodem, já to schválně jsem zařadil na tohleto místo, protože ono tohleto vlastně bylo v té době, kdy my jsme ty návrhy zpracovávali, tak už jsme četli vlastně tyhle ty články o tom, že dopředu už to vlastně ti starostové chtít nebudou a že to je strašně drahý a že to je celý jako hrozná blbost, tak ono to jako moc jako teda nepomáhalo jako v nějaké motivaci, ale snažili jsme se samozřejmě přesto nějak dostat. Teď malinko přeskočím už na to, kdy se dostáváme k té samotné prezentaci. Samozřejmě kromě těch spousty jako technikálí, které bylo zapotřebí připravit veškerých papírů a výpisů z rejstříku firem a já nevím, co všechno tam bylo, tak jsme vlastně sfinalizovali tři samostatné koncepty, nabídky, které jsme dali takhle do těch šanonů. Hodně jsme vlastně řešili, jak tu samotnou prezentaci osobní pojmout. My jsme věděli, že vlastně se bude prezentovat podle toho, nebo jako to se celkem se dalo i domyslet, pokud to teda někde nebylo napsané, teď si to nepamatuju, že ty jednotlivé prezentace budou samozřejmě probíhat podle toho asi, jak dorazili. Věděli jsme dopředu, že každý na to bude mít pouhých 15 minut, což je vlastně strašně málo času v momentě, kdy tam nesete jako tři koncepty a odprezentovat je, tak 15 minut byl strašně šibeniční termín. A zároveň jsme i přemýšleli vlastně nad tím, že pokud se tam v jeden den všech těch 9 dodavatelů sejde, každý třeba bude mít ty 3 návrhy, bude tam 15 minut a postupně to bude probíhat, že ta komise odborná, která tam bude sedět, toho bude muset jako strašně moc jako zvládnout a zpracovat, že to bude dlouhý a únavný a že může spousta návrhů tam třeba i zapadnout tím, že ta prezentace nebude něčím jako ozvláštněná. Takže i dopředu jsme rozmýšleli na to, jak nezapadnout a nějak si zajistit to, že si nás jako zapamatujou už tou samotnou prezentací. A když se dostaneme teda k tomu dni D, tak jak už jsem říkal na začátku, teď vlastně vám odprezentujeme přesně a pokusíme se to na čas, během 15 minut odprezentovat to úplně stejným způsobem, jak to proběhlo před odbornou komisí a datum už se nepamatuju. A teď jsme ve vedlejším tom. Tak, jsme tam. Tak, žádný představování Dynama nic takového to nebylo, ostatně to stejně proběhlo už vlastně tím prvním kolem ty reference, takže jsme rovnou přišli vlastně na radnici do velkého sálu, kde se dělá celá komise, víc než 10 lidí, za náma velký plátno a měli jsme našich 15 minut. Já mám na to tahák, první prezentaci přečtu, posléze pochopíte proč. Přátelé, porotci, plzeňští patrioti, pane primátore, proč pořád pátrat po překvapivých pointách, případně podobných prkotinách? Příslovečných 5P, Plzeň pěkná, průmyslová, památková, perspektivní, pivní, pouhých 5, proč? Plzeň přímo překypuje přehršlí předností, pamětihodností, pokladů, příběhů. Plzeň přináší podměty pro poučení, prostor pro pobavení, příležitosti pro průmyslové podniky, poutavé pouliční produkce, povyražení pro počítačové pokolení, pochopení pro penzisty. Pouhých 5P postrádá podstatu Plzně. Představujeme proměnlivost, pestrost. Pozoruhodné plzeňské památky, proslulý pivovar, přímo prototyp pravého piva, přetrvávající přínos plzeňských patriotů, pyšní Patnovi potomci, proměněné penalty,
parádní planetárium, pravěké příšery, plameňáci, parky, pískoviště, prostě pohoda. Plzeň přináší pestrost. Písmena P plus piktogramy představují proměnlivost Plzně. Pro Plzeň platí, Plzeňákům poskytuje plno příležitostí. Proto právem prohlašujeme Plzeň plno příležitostí. Případně Pilsen plenty of possibilities. Přehled požadovaných příkladů písmeno P provází proměnlivé piktogramy. Podobný princip platí pro podznačky. Pojďme představit příklady použití piktogramů pro potřeby Plzně. Propracované piktogramy přímo pro pracovníky, papírové propriety, placky, propiska, PFK, průvodce plus programy pro pocestné, piktogramy pomáhají, pozlacená pozvánka připomíná pozor, připrav plesové podpatky. Pokud používáte počítač, patrně poznáváte. Piktogramy pro počítačové puberťáky, přímo personalizované profilovky. Přece propagujeme pestrost Plzně. Pověšené plakáty prezentují plzeňské projekty. Polepené plakátovací plochy. Plastové pohárky. Půl litr pro pravého pivaře. Písmeno P přináší plno pozoruhodných příležitostí pro použití. Plzeňský patriot popíjí pivo, pohárová Plzeň, Plzeň plná přírody, pěkná prsa pojedem. Pokračují propagační předměty, propisky, případně pastelky pro předškoláky plus papíry pro počmárání. Poslední proklik. Prostě Plzeňákům patří pestrá Plzeň, přinášející plno příležitostí. To byl první koncept. Další už budu mluvit normálně, protože ono se to moc dlouho nedá vydržet. Já jsem se ani jsem se nezakoktal, tak to jsem překvapil sám sebe. Děkuju, ale tohle nevyhrálo. Tak. Koncept B, tohleto, já jsem to schválně teda dneska počítal, přesně tuhle prezentaci dneska budu prezentovat už po sedmé. Proběhlo to na různých místech, k tomu se vlastně taky ještě dostaneme, tak možná to budu brát třeba až moc rychle, protože já už to tak strašně znám. Tak, začneme. Historicky i geograficky spojuje Čechy se západní Evropou Plzeň. Proto my jsme vlastně připravili tenhle ten jakoby slide, kde jsme se snažili ten náš koncept jako a to, že tam ten západ jako hraje velkou roli, nějakým způsobem jako fakt jednoduše na úvod zdůraznit. A už i v tomhle jako my vnímáme nějaký jako svéraz a hrdost. Hledali jsme vlastně spoustu nějakých jakoby cest, které vlastně všechny nějakým způsobem míří na západ. Řešili jsme to, že Plzeň vždycky měla a má své zásady, protože tam bylo vždycky hodně takového jako proti. A to všechno jsme nějak jako zhrnuli v tomhle případě do klíčových slov, které souvisí s tímhletím konceptem. Jak ale vlastně tyhle ty abstraktní klíčová slova a charakter města propojit s něčím konkrétním a hmatatelným, jaká vlastně je Plzeň? Je to město cíle vědomosti a bojovnosti. Plzeň udává směr v průmyslu. Dala světu nejlepší pivo. Hrdě se hlásí k západní části osvobozené Evropy. Je to ideální místo pro pohodový život. Je to město s bohatou minulostí. Bylo to samozřejmě evropské hlavní město kultury, je to univerzitní město, je to město plné zábavy a atrakcí a je to město, které dává příležitost pro rozvoj talentu a seberealizaci. Předpokládám, že všichni víte, že Karel Gott je rodák. Plzeň má mnoho unikátních přívlastků, které jsou z Plzní neoddělitelně spjaty. A vlastně na tomhle principu
je postaveno přímo samotné logo, které nikdy nevystupuje samo, ale vždy s tím konkrétním textem. Ať už je to ten claim Město příležitostí, samozřejmě i anglická verze, ať už je to nějaký systém vlastně pro městské organizace nebo i pro městské obvody. Samozřejmě Plzeň Turismus, který má na starosti jako hlavní vlastně propagaci města. Jsou tady ukázky vlastně základních tiskovin, kde je vlastně zobrazeno, jakým způsobem už se s tou textací pracuje, kde třeba na propisce ta Plzeň píše. Měli jsme i variantu, že vlastně tímhletím způsobem se dá pracovat třeba na vizitkách a že to logo se vlastně dokáže celkem snadno přizpůsobovat těm konkrétním aplikacím a vlastně může se stávat už samotným titulkem, třeba v případě letáků, pár vlastně ukázek, jakým způsobem vlastně se proměňuje a nějakým způsobem pořád vlastně dokresluje a doplňuje to konkrétní téma toho sdělení. Až potom samozřejmě i pro nějakým dárkovým reklamním předmětům, nějaký merchandising, kdy ty texty podle nás šly vlastně docela dobře jako s něma pracovat. Na zadní straně posílám Plzeň, jestli to jde přečíst. Určitě jsme chtěli v nějakém návrhu zohlednit i práci samozřejmě s tím nářečím, takže tady se to samozřejmě jako docela nabízelo. A tyhle ty placky, kdy my jsme si potom vlastně už v rámci toho prvního návrhu dokázali představit, protože jsme jako samozřejmě i my sami řešili hodně tu šipku, tak jakým způsobem vlastně z toho, jak je vlastně sama o sobě tak strašně výrazná, jak toho využít a to tím způsobem, že ať měníme barvy, texty, tak ta šipka pořád vlastně celou tu vizuální komunikaci dokáže udržet a v případě třeba fakt jako reklamních předmětů, který se můžou tam v infocentru prodávat, tak klidně to můžou být placky jako sutnary, je jasný, že to je souvislost jako s Plzní. Proto jsme tam vlastně... Tohle to vlastně už jsme měli taky přímo v té prezentaci. My jsme počítali s tím, že třeba budou vznikat nějaký parodie, tak aby jsme jako přiznali dopředu, že tohle třeba může být docela taková jako speciální varianta, tak jsme si říkali, proč vlastně to nepřiznat a rovnou si z toho sami neudělat trošku srandu. A samozřejmě to, co je vždycky jako docela dobrý vidět, je pořád ten kontext těch ostatních značek, a i to, jak se vlastně chce trošku jako vymezit a být nějaká jako specifická, unikátní a jít tou svou vlastní cestou. Tohle to já trošku přeskočím, tady de facto jenom zrekapitulovaný vlastně ten koncept, který my jsme si pojmenovali pracovně a celou dobu nám to jako při té práci pomáhalo, Plzeň jde svou cestou. A i všechny vlastně tiskoviny a materiály jsme pořád jakoby konfrontovali vlastně s tímhletím a snažili se to vymyslet jako nějakým jiným způsobem. Proč je to ta šipka tolik řešená, k ní se samozřejmě ještě potom extra taky dostaneme. A koncepce předám už Honzovi. Se pokusím představit ten poslední koncept, i když mi pořád v hlavě běží ty péčka, tak doufám, že se do toho nějak jako nezamotám. Poslední koncept jsme nazvali Moje Plzeň a byl vlastně asi odpovědí na tuhle tu otázku, kterou si jistě každý mohl položit. Proč by si ho prostě to logo Plzeňáci nemohli udělat sami? A teď je to myšleno jako v tom smyslu, že právě ti Plzeňáci dělají právě Plzeň Plzní. Už jsme zase u těch péček. Tak je to vlastně zaměření trošku na tu hrdost, na to, že město dělají ti lidé, ti obyvatelé. A vlastně teď se nám tady do toho promítá trošku i ta rozmanitost, že každý Plzeňák je vlastně jiný, je to jedinečný originál, ale všechny spojuje jedno. A to je právě město Plzeň. Pro někoho je to rodné město, pro další je to město, kde se jim dobře žije. Město, kam se tady Karolína ráda vrací. Město, které Ondřeje vyloženě baví.
prostě je to moje město. A nebo moje Plzeň. Vlastně, jak jsme tam mohli vidět, tak každý člověk má nějaký jiný příběh, jiný vztah k tomu městu a konec konců i jiný podpis. A vlastně ten podpis je teď to klíčové slovo, protože ten nápad byl takový, že bychom požádali prostě Plzeňáky, ať vlastní rukou napíší vyloženě to logo Plzně. Tady je nějaká ukázka toho, jak by to potom ve výsledku vlastně mohlo vypadat. Zkrátka, co kus to originál. Nabízí se trošku jako otázka, jak s tímhle s tím systémem pracovat potom, když jedním z těch základních požadavků bylo vlastně vytvoření určitého systému, tak aby to fungovalo pro městské obvody a tak podobně. Takže na to jsme taky mysleli. Bude to ukázané ještě trošku dál. Tady je práce s tím claimem, který byl také součástí toho zadání. Tady už vlastně je to, o čem jsem mluvil, že to je nějaké propojování do určitého systému. Vlastně vidíte stejné ukázky jako v těch předchozích prezentacích. Nebo spíš ukázky na stejných materiálech. Samozřejmě je do toho zapojená i plzeňská barevnost, která tomu konceptu vlastně ještě v té různorodosti, dalo by se říct, pomáhá. Pak jsme mysleli i na to, že je možné, že bude problém třeba umisťovat to logo do nějakých fotek a tak podobně, takže tam vznikl ještě takový štítek, na kterém se to vždycky objevovalo. Tady je ukázka webu a tak podobně. Přemýšleli jsme i o aplikaci, která by vlastně vytvářela takovou jako virtuální platformu a umožňovala by právě jako to rychlé vytváření těch log, že by prostě tam člověk to napsal a pak by to prošlo asi nějakým schvalovacím procesem a mohlo by to normálně začít fungovat. A přišlo nám zajímavé, že by vlastně ti lidé mohli potom potkávat vlastně svůj rukopis nebo svoje logo v ulicích. Zase ukázka nějakých pohlednic. Potom byla ještě taková idea, že by vlastně existovaly i místa, kde by se ta nekonečná dynamika tady toho loga jakoby nějak projevila třeba formou nějakého videomappingu. Nebo poměrně jakoby netradičně pojatý merchandising, kde vlastně by si ti lidé ho mohli nějakou fixou nebo něčím takovým vlastně přizpůsobit podle svých představ. Pak samozřejmě i jsme pracovali s myšlenkou, že je tady spoustu, řekněme, slavných osobností, kteří by tím svým podpisem zase tomu logu dali nějaký konkrétnější charakter, nebo třeba při návštěvách právě slavných osobností toho města by mohly vznikat takové jakoby památeční podpisy Moje Plzeň. Mysleli jsme i na nějaký chodník slávy, řekněme. A já jsem tady zaslechl, že to trošku vypadá jak náhrobní kámen. Samozřejmě, když to člověk jako vytváří, tak trošku ztrácí odstup. A teď, jako když to vidím po já nevím kolika měsících, tak samozřejmě ten můj pohled je na to taky trošku jiný, takže to neprezentuju s takovou zaujatostí, jako jsme to prezentovali tehdy. Zase souvislost s ostatními značkami. Nikdo nepracoval se zelenou, nikdo nepracoval s nějakým ručním skriptem, to nám přišlo vlastně jako takové zajímavé v souvislosti s nějakým tím patriotismem a tady už jenom potom shrnutí. Asi to zase zkrátím tak, jak to udělal Libor. Šlo vlastně o podpoření té hrdosti a o vytvoření toho otevřeného jakoby dynamického systému, spíš než jednoho konkrétního obrázku. A tohle to byl takový náš závěrečný, jako taková provokace, řekněme, že když to ještě žádné město nevyužilo, tak kdy jindy, když ne teď, kdo, když ne Plzeň, tak už to asi nikdo nikdy nevyužije, si myslím. Právě.
Tak, sice nám to funguje, ale zase je to trošku posunuté, tak já doufám, že nám to nějak extra neskazí ten dojem z toho. Takže takhle proběhla vlastně celá ta prezentace. Teď samozřejmě po každých takovýchhle prezentacích je člověk jako napjatý, jak to ta komise prostě, jak to zkousne, jak to zprocesuje. Snažili jsme se nějak odezírat vlastně už z těch výrazů ve tvářích během celé té prezentace. Byla tam vlastně docela sranda kvůli tomu, že ten první koncept byl takový příjemný icebreaker a vlastně my jsme nastupovali hnedka po přestávce, takže jsme měli i tu komisi, řekněme, jako docela odpočatou. Měli jsme z toho docela dobrý pocit, ale vůbec jsme nevěděli, na čem jsme. Přeci jenom bylo tam dalších 8 subjektů, kteří prezentovali, takže je to vždycky takové trošku nejisté čekání. Nicméně v pátek, což bylo asi 2 dny nebo den poté, tak hodně interní informace. Jo. Tak jsme vlastně obdrželi telefonát, že ta odborná komise náš návrh doporučila, že to je návrh se šipkou, což nás samozřejmě jakoby potěšilo, ale následovaly další informace, jako třeba, že je potřeba přijet hnedka v pondělí v 8 ráno a znova to celé odprezentovat radě, což není až tak nestandardní, ale ta rada teprve vlastně jakoby nějakým finálním hlasováním rozhodne, jestli jsme teda skutečně vyhráli. Což nás jakoby trošku zmátlo. A úplně jsme vlastně nevěděli, jestli teda je to dobrá zpráva, nebo jestli to není dobrá zpráva, co přesně to znamená. A tak každému z nás probíhalo hlavou, jaká je ta šance, že vlastně ta rada města to schválí, protože u zadání té prezentace někteří vlastně ani nebyli z té rady, a pravděpodobně, nebo s největší pravděpodobností, ty ostatní návrhy ani třeba neviděli. Takže my jsme neváhali a chtěli jsme udělat stejný nebo ještě lepší dojem, k čemu jsme využili teda triček. Ještě v pátek jsme nechali vyrobit asi 16 triček, nevím přesně, kolik jich bylo, kde jsme se snažili ještě prodat jakoby tu rozmanitost. A v podstatě každému jsme vyrobili jedno tričko na míru, které jsme tam potom po té naší prezentaci radě vlastně rozdali. A to bylo vlastně už po druhé, co Libor prezentoval koncept Plzeň jde svou cestou. A pak se zavřely dveře za námi a my jsme tak jako netrpělivě čekali na té chodbičce, jak to asi dopadne. Ale paní Komišová nás ujistila, že to je vlastně skoro jisté, že třeba takových 60% určitě to klapne. No a potom zhruba asi v 9 hodin 32 minut a 17 vteřin nám oznámili, že teda rada návrh jednomyslně schválila. A tím byla naše mise, jak my tomu říkáme, úspěšně zakončená. Ty dojmy z toho byly intenzivní, ale nemohli jsme dávat úplně najevo, protože hnedka následovala vlastně tisková, jak se tomu říká, tisková konference. Já tohle slovo nepoužívám tak často, takže. No, takže my jsme samozřejmě museli hned ten den ještě připravit nějaké obrázky, dát dohromady texty a to se teda jakoby podařilo. My jsme to tak trošku i jako předvídali, takže jsme na to byli připraveni. A hnedka tam můžete vidět pana primátora i pana náměstka, jak už mají na sobě oblečená nová trička, což už zase vneslo do celé té tiskové konference mnohem jakoby příjemnější atmosféru. A to byl okamžik, kdy Libor potřetí prezentoval koncept pro přítomné novináře, probíhalo různé focení, rozhovory a tak podobně. Jeden z nějakých posledních dotazů novinářů nebo novináře jednoho konkrétního na pana primátora bylo, od kdy se bude nová značka používat. A jo, tady zrovna vidíte, že to nemá být takhle naražené úplně, jo? To je jenom, abyste si mysleli, že tam je nějaká chyba. Takže od kdy se ta značka bude používat? A pan primátor poměrně rychle odpověděl, že no přeci ode dneška, což byl trošku šok.
My jsme totiž měli za to, že nejdřív se ta loga všechna jakoby sfinalizují, protože asi si možná někteří umíte představit, když odevzdáváte takhle velký projekt, máte tři koncepty, že prostě nemyslíte na to, jestli je tady ochranná zóna 25% a péčko je zarovnaný o milimetr doleva a tak podobně. Takže teď nám v hlavách prostě vyvstaly všechny ty otázky, že ale teď ta značka vlastně jako není prostě úplně tak hotová, jak bychom chtěli. No, takže museli jsme, nebo mysleli jsme si, že nejdřív se to celé jakoby sfinalizuje, teď se dodělají všechny manuály v klidu a třeba od roku 2017, jo, se to začne jako oficiálně používat. Ale pan primátor teda asi z té radosti měl jako pocit, že už je teda všechno hotovo, že můžeme s tím vyjít hned. No a tak to byl vlastně takový první impuls, kdy nám začalo být trošku jasné, že už to začne všechno jako hodně rychle spěchat, takže to bude malinko divoký, protože se bude pravděpodobně dělat implementace souběžně s tvorbou manuálu, což někdy bývá problematický, jindy to pomáhá. Myslím si, že tady si asi potom můžeme říct, jak se to vzájemně jako doplňuje, že to probíhá paralelně. A ještě teda, než se k té samotné práci dostaneme, tak jenom taková vsuvka. Ohlasy v médiích, protože potom zveřejnění, což už bylo hodně dáno teda tím, nakolik byl vlastně celý ten průběh toho tendru sledovaný, a že i jako vlastně rychle proběhla ta tiskovka, tak těch reakcí bylo docela hodně. Jsme tady ještě dohledali vlastně spoustu nějakých jako zpráv. Hodně se tam teda hlavně řešilo to, ale to už tady vysvětlila paní Komešová, že vlastně jako má Plzeň za nějakou dobu už vlastně čtvrtý logo, což úplně tak ve skutečnosti nebylo. My jsme i díky vlastně těmhletěm informacím, které jsme si zpětně četli, taky jako zjistili vlastně spoustu věcí, které jsme do té doby netušili a které podle mě vlastně ani vůbec nebyly pravda, ale ona ta novinářská zkratka, nevím, asi tak funguje. Já jsem někde objevil, a teda bohužel jsem to zpětně nedohledal, dokonce jsem našel nadpis Šipka za 2 miliony. Znovu opakuju, já se k té ceně ještě dostanu. A jenom tady, když si vlastně ale přečtete ty titulky, tak možná i to, že se vybralo tak jednoduché řešení, že to docela usnadilo, protože stačí říct, jako Plzeň má nové logo, je to Šipka, vlastně jedním slovem jako se dá ten koncept jako aspoň nějakým způsobem popsat, byť my neradi to stavíme jenom na té Šipce, protože to je jenom jako minimálně polovina toho celého konceptu. To hlavní je pořád jakoby ty slova, které se doplňují. Ale když jsme si představovali, že bychom tam odevzdali nějakou jako sebekrásnější a rozmanitější grafiku, kde je spousta jako designových prvků a v tom logíčku jsou všechny barvičky, a tak jak bychom vlastně chudákům novinářům tu práci stížili, aby se to museli chudáci nějak pojmenovat takhle, to měli trošku jednoduchý. A on to bylo trošku podobný vlastně jak ta Ostrava 3 vykřičníky. No a co bylo ale samozřejmě potom, jako co následovalo, to byly potom všechny ty jakoby diskuze. Já jsem tady k tomu vlastně, my jsme se rozhodli nakonec to všechno takhle jako shrnout do jednoho slajdu, což je taky reálná věc. Pokud někdo občas sledujete fond.cz, tak asi to prostředí znáte, a tak pod tímhle článkem už to vypadalo tak, že redakce musela zasáhnout. Samozřejmě jako hlavně to byly anonymní diskuze, sociální sítě. My jsme samozřejmě jako věděli, že tím, že si Plzeň vybralo tohleto řešení, a upřímně můžu říct, že jsme spíš čekali, že třeba klapne ta první verze, protože jsme měli pocit, že jak ta Šipka, tak potom už i ten systém s tím Moje Plzeň, že už je vlastně natolik jako až tak jako pomalu moc jako konceptuální a složitý jako na vysvětlování ten princip, že jsme měli pocit, že byť to zadání hodně jakoby na to navazovalo, ale jako často, nevím, možná i vy máte tu zkušenost, že přijde jako natěšený klient a říká, jak to chce nový, odvážný a tak, a vy mu to ukážete a on se vlastně pak trošku jako sám lekne a jde tou konzervativnější cestou, což nám pořád jakoby v rámci těch tří konceptů přišel ten na tom písmenu P takový jako
že projde lehce. Na druhou stranu, myslím si, že, nebo respektive jak se potom ukázalo i na té další práci a na vlastně potřebách jako toho celého systému, jakým způsobem má fungovat, tak zpětně teda můžu říct, jako byť nás péčko bavilo, jsme si tady vyblbli s tou prezentací, tak si myslím, že by celý ten systém byl docela jako horko těžko aplikovatelný na všechny ty potřeby v momentě, kdy jsme se sami svázali do toho jednoho písmene, že jo. Ale jako vymýšleli jsme spoustu různých potom samozřejmě parodií. Tady samozřejmě taky nějaký vznikly, ty jste asi taky našli. Když se to zveřejnilo a my jsme teda jako i upozorňovali radnice, jako ať jako počítá s tím jako i s nějakou docela jako by velkou vlnou negativních reakcí, protože už jako nějakých větších projektů, které byly jako nějak mediálně sledovaný, za sebou máme, takže víme, jak to by chodívá, víme, jak je strašně vlastně důležitý se na to pořádně připravit. A byť teda vlastně neplánoval jsem úplně o tom mluvit, ale protože jsme se tady o tom dneska bavili, tak na začátku, jestli jste si všimli, my jsme tam v těch referencích měli i český florbal. Tak to je jenom jakoby pro srovnání, tam se samozřejmě u českého florbalu tehdy, omlouvám se za tu odbočku, hodně řešilo to, že v momentě, kdy se tak zásadní změna odprezentuje, a jenom pro vaši představu, oni jenom na Facebooku mají asi 90 tisíc jako lidí a florbal je vlastně na počet registrovaných hráčů, jestli to říkám správně, v Česku vlastně druhej největší sport po fotbale. Dokonce jako i víc než hokej a všechno. To znamená, že ta florbalová komunita je jako obrovská a byť jako jsou to většinou jakoby mladí lidi a tak, ale byla tam i velká obava, že s tak radikální změnou jakoby přijdou jakoby taky nějaký jako hodně negativní reakce a že se ta jakoby masa zbouří proti jakýmkoliv změnám. Takže my tehdy, když jsme vlastně na tom pracovali, tak fakt jako měsíc, dva dopředu se celý to zveřejnění plánovalo. My jsme k tomu dělali samostatnou microsite, připravovali k tomu i video, se točilo speciálně vyloženě s voice-overem, tříminutový, aby celý ten jakoby proces a tu změnu a to logo jako krásně, jednoduše, rychle, hodně pro ten online svět jako dokázalo připravit. A tehdy to strašně zabralo, protože vlastně i ten florbal jako měl hrozně dobrý reakce. Tady to bylo v tomhle případě takový docela hodně rychlý, jak jste asi pochopili, že jsme ještě v 8 ráno nevěděli, co bude a ve 2 odpoledne už jsme to prezentovali novinářům a ve 2:15 dozvěděli, že už je to vlastně jako dávno hotový a logo se používá od teď. Takže tam jsme měli jenom jako místo oběda prostor vlastně aspoň něco málo připravit. I to vlastně souvisí s tím, jak říkám, kdyby vlastně se to zveřejnění byl na to prostor udělat třeba taky k tomu nějaký video, aby se to celé nezúžilo na to, že Plzeň má nový logo a je to Šipka a nic víc, tak by samozřejmě tomu taky pomohlo. Takže my jsme právě Plzeň připravovali na to radnici, že ať jako v rámci teď toho rychlého průběhu se připraví vlastně na nějakou jako vlnu hodně negativních reakcí. A vlastně po pár dnech, když jsme to jako byli s magistrátem v úzkém kontaktu, tak jsme zpětně, byť těch samozřejmě byla spousta, tak vlastně zpětně jako jsme zjistili, že to nebylo až tak hrozný, vlastně, jak jsme čekali, protože říkám, většinou ta negace, tam se člověk vyřádí v těch anonymních diskuzích, ale jako na nějaké profesionální úrovni to bylo vlastně docela v pohodě. My sami jsme vlastně dostali spoustu jako kladných reakcí, dokonce jako i od kolegů z oboru a dokonce i od jiných účastníků toho tendru, což nás jako vlastně hrozně potěšilo, že i ti, proti kterým jsme jakoby soutěžili, pak sami vlastně nám to jakoby pochválili a říkali, že to dopadlo dobře. A jenom taková drobnost, to nás potom potěšilo, teď trošku se nebudu držet teda toho, té časové posloupnosti, po které jedem, už nevím přesně kdy, někdy mám pocit v létě, nám napsali z vydavatelství Gestalt, jestli znáte, vydávají spoustu úžasných knížek, mimo jedné hodně o grafickém designu, mají hodně známou řadu, tady Los Logos, která vychází už roky, a že by vlastně chtěli otisknout v nově připravované publikaci sedmičce Los Logos a vlastně novou značku pro Plzeň, a že si to někde, že to zaznamenali, objevili to a že by vlastně o to stáli, aby se to dostalo mezi ostatní značky, plus teda už zmiňovaný florbal a ještě naši práci pro Malou Úpu, tak to byla taková jakoby milá perlička, že někdo, kdo vlastně tady není jakoby vtažený do toho prostředí, do těch komentářů, do toho tady prostě písečku, tak někdo nezaujatý zvenku má vlastně o tu práci zájem a chce ji otisknout. Předávám slovo Honzovi.
Já se teď trošku zase vrátím k tomu, co vlastně hnedka následovalo po tom, že jsme se dozvěděli, že logo už se hned používá. A to jsou vlastně práce na manuálu. V podstatě všechny ty značky, které my děláme, tak to nejsou prostě jenom ty obrázky, které se potom někde ukazují, ale je to vlastně za prvý celý ten systém, který musí být nějak vymyšlený a potom je to taky poměrně, záleží teda od projektu, rozsáhlý dokument, který tohleto popisuje. Ideálně tak, aby byl kdokoliv schopen vlastně s tím, co my vytvoříme, pracovat a aby tu práci měl usnadněnou. K tomu se ještě řešili další, nebo řešila se smlouva, řešily se další termíny. Tady asi jenom na vysvětlení, jak jsme měli v tom systému vlastně navržených několik těch značek, vlastně, které se měnily těmi přívlastky, tak v podstatě hned po zveřejnění jsme byli zaplaveni už požadavky na ty nové značky. Myslím, že to byla nějaká sportovní Plzeň hned, pak možná nějaká kulturní a logo na web, logo na Facebook a tak podobně. Takže hnedka jsme řešili už konkrétní loga a vlastně jsme si vytvořili takový asi jako jednoduchý automat, bych to nazval, nebo možná generátor log a ten reagoval přímo na hlasový příkaz. V podstatě stačilo říct našemu stážistovi, aby udělal logo, říct mu konkrétní znění, jak to má být barevný a za chvilku to bylo hotový a dokonce i nahraný, takže to fungovalo výborně. A hodně to jakoby všechno spěchalo, takže jsme museli i přeskočit takový určitý fáze nějakého odpočinku po tendru a hnedka vlastně ty značky vlastně co nejvíc finalizovat, aby se potom do toho nevnesla jakoby nějaká chybná značka, což potom se ukazuje, že vždycky ta chybná značka, když se tam někde objeví, tak se používá úplně nejvíc a je nejvíc na očích. Takže tomuhle tomu jsme chtěli zamezit a ještě než jsme něco začali posílat, tak jsme si sami jako ujasnili, jak to má vlastně vypadat. Tady jenom vidíte nějaký rozkres, ono to vždycky působí tak sofistikovaně, jak jsou tam ty úhly a různé vzdálenosti a tak podobně. Ale prostě stojí to na nějakých jakoby geometrických základech, tak aby když se ta značka vlastně obměňuje, tak aby tam prostě ty proporce seděly. Je to spíš asi jako pro náš klid. No a úplně to nejdůležitější bylo udělat v těch značkách jakoby pořádek. Protože pokud se to má nazývat systém, tak to musí být hlavně logický a systematický. A i my jsme teda měli vlastně jakožto autoři trošku problém s tím systémem ho nějak vytvořit, aby byl snadno pochopitelný, aby byl vlastně univerzální i rozšířitelný do budoucna. A prošlo to i určitými změnami. Nicméně jsme si stanovili takových 6 úrovní, kde na té první úrovni vlevo nahoře jsou to nějaké základní nebo obecné značky. Na druhé úrovni, což vidíte nahoře uprostřed, jsou to značky tématické, které pracují už s konkrétními přívlastky, kulturní, bezpečná, smart city a tak podobně. Na té třetí úrovni, což je hned vpravo, tak to je vlastně značka v textu. Dost se to podobá té druhé úrovni, že se to týká nějakého tématu, jako jedna Plzeň nestačí, nad Plzeň není a tak podobně. A potom vlastně následují další jakoby 3 úrovně, kde už od té značky nebo z té značky mizí vlastně to slovo Plzeň a už se to jako posouvá do nějakých, jakoby řekněme, hrátek s tou značkou nebo s tím systémem. Takže v levo dole můžete vidět nějaké hlášky, uprostřed jsou potom jenom jednoslovné hlášky, což je takový trošku jakoby speciální případ, že před tou šipkou, díky tomu, že uvnitř v té šipce není Plzeň, tak klidně může zmizet to slovo. A pak jsou to vlastně jednoslovené nějaké značky, které už třeba využívají charakteristickou barevnost a vlastně se ještě tím trošku přibližují vlastně tomu, co sdělují. Pro ty spodní 3 části platí především to, že je to taková neformální komunikace, užitá třeba na merchandisingu a tak podobně. Museli jsme ještě si stanovit systém těch městských obvodů, i když
tomu jsme nepřikládali takovou váhu už kvůli tomu vlastně citátu, který jste viděli na začátku, protože jako ne všichni starostové byli úplně nadšení tady z toho systému, takže jsme to malinko odsunuli, nicméně máme to pořád připravené a je vlastně, dá se to jakoby kdykoliv vytáhnout a začít používat. A tady už vidíte to, že každá ta značka vedle sebe má i nějakou komunikační variantu, řekněme. Takže ono třeba tady to nebude tak patrné, protože nevím, jestli se dá pro městský obvod přímo najít jedno konkrétní téma, ale určitě se to dá najít u těch jednotlivých příspěvkových organizací. Ty jsou navíc ještě odlišeny tím, že každá z nich má svoji, chtělo by se říct, charakteristickou barevnost, ale samozřejmě ty jednání občas i dospějí k tomu, že ne každý může mít jakoby svoji konkrétní barvu, nebo nejde se domluvit vlastně na té úrovni tak, aby každý měl svoji barvu, ale třeba se najdou dva subjekty, kteří prostě trvají na té barvě, které jsou si vzájemně jako podobné. Což do toho zase vnáší trošku chaos, ale tak myslím si, že jsme se snažili to nějak ukočírovat. Tady bych jenom zmínil jednu takovou hlavní výhodu, se kterou předtím vlastně ty městské organizace bojovaly. A to je, že na svých materiálech museli vlastně vždycky uvádět i logo Plzně. Tímhle s tím systémem to vlastně pominulo, protože v momentě, kdy oni tam dají svoji značku, která ze značky Plzně jasně vyplývá, tak už není nutné ji tam potom duplikovat. No a vlastně nejzásadnější, co se týče třeba komunikačních a tiskových materiálů, tak je právě Visit Plzeň nebo Visit Plzeň. A tím, že vlastně je nejvíc spjatá jakoby s tím městem, tak má i stejnou barevnost. A lze tady i pozorovat, proč vlastně nepřipadaly v úvahu nějaké hrátky s háčkem. Oblíbené téma, a já jsem slíbil v průběhu prezentace, že se ještě k němu rád vrátím, a to je ta samotná šipka, kam směřuje. Já nebudu tvrdit, že my jsme to jako v průběhu toho přípravy těch návrhů neřešili už od začátku. Už jsem to zmiňoval už vlastně i v té hospodě tehdy, jsme se tam bavili o nápadu vlastně před slovo Plzeň dávat různý slova a pak jsme hodně jako dumali vlastně nad tím, jako jakým způsobem to ale zpracovat graficky. To, že jsme to dali do té šipky, vyplynulo z našeho pohledu z toho briefu, kde tam prostě hodně ta prozápadnost a ta hrdost a ta vlastní cesta z toho jakoby čišela. Proto vlastně jsme se rozhodli pro ten motiv šipky, byť jsme tam měli i spoustu jiných variant. Pro nás pořád vlastně ta šipka má jakoby dva významy, kromě toho, co už jsem zopakoval, že ukazuje na ten západ, tak to podstatné na ní je, že ta šipka ukazuje právě na to slovo, které je vždycky před tím textem. To znamená, že vlastně to slovo Plzeň a ta šipka ukazující na ten přívlastek je vlastně pořád dokola opakující se kruh a šipka kromě toho, že ukazuje na západ, tak ukazuje na to slovo, který vlastně popisuje to, jaká Plzeň je a pracuje s tou rozmanitostí tím, že se to slovo mění. My jsme v tom určitě jako žádnou nějakou jako politiku jako nechtěli hledat. Pak jsme si říkali, no když to bude někdo řešit, tak třeba pro levičáky, to bude šipka doleva, jakože dobrý, pro pravičáky na západ, to je přece taky dobrý, tak budou spokojení všichni. Ale samozřejmě, jako protože kdo chce psa být, tak si hůl vždycky najde. Ve výsledku levičákům vadí šipka na západ a pravičákům šipka doleva. Že? Tak to je prostě hold, s tím už jsme se nějak jako naučili žít. Já věřím, že to část Plzně, prostě, aspoň teda část, ne-li celá, časem jako taky ten princip pochopí a nebudou v tom hledat věci, které v tom jako není třeba hledat. To, co ještě souvisí vlastně tady s tímhletím komentářem posluchačky, který taky opravdu zazněl, já jsem po té tiskovce ještě měl tady rozhovor na Českém rozhlasu Plzeň, kde se moderátor teda vyžíval v tom, že hledal přesně jako na těch facebookích všechny tyhle ty hnusné hlášky, vždycky mi je přečet a říkal, a co vy na to řeknete?
Tak to byl jako zábavný rozhovor, je dohledatelný, klidně si ho pusťte. To, co já jsem mu de facto vlastně na tenhle ten komentář odpověděl, bylo, že ono to není jenom jakoby o tom obrázku, to je klidně možný, že nějaký malý nadaný dítě s dobrýma postelkami by nakreslilo něco jako hezčího a líbivějšího, než je jedna obyčejná zelená šipka, ale že ono nejde jenom o to jedno samotné logo, nedej bože jenom o tu samotnou šipku, ale už o celý ten systém vlastně toho provázání, jako de facto, teď už můžu říct 4 úrovní, ať už je to město jako takové, ať už to jsou městské obvody, další úroveň jsou příspěvkové organizace a 4. úroveň, k tomu se pak ještě dostanu, jsou i vlastně firmy vlastněné ze 100% městem, což je třeba dopravní podnik, vodárny a tak dále. To znamená, že to jsou jako 4 úrovně. Celý ten princip té značky vlastně se musí dokázat přizpůsobit vlastně různým názvům, což třeba tím, že celý ten tender se vztahoval jenom čistě jakoby k Plzni a vlastně zadání nebylo řešit jakoby dopravní podniky a další firmy, které pracují s úplně jinýma textama, tak zpětně, i když se třeba podíváte na všechny ostatní návrhy a třeba i na ten náš péčkem, tak zjistíte, že prostě některé jakoby varianty by na téhle úrovni už vůbec nefungovaly, což je něco, co fakt jako sebežikovnější dítě v lidušce fakt jako nedomyslí. Zatím bych si teda celkem jako stál. Nemluvě o samozřejmě zpracování grafických manuálů a tak podobně. Já ještě teda zrekapituluju celý ten rozsah prací, protože kromě té samotné značky města a v našem případě jako vlastně nekonečného množství značek města, ale to si, jako na to stěžovat nemůžu, to jsme si takhle vymysleli my sami, tak existují samozřejmě potom ještě vlastně ty odvozené značky projektů města, na který už se taky jako vlastně pracuje, ať už je to Smart City, vstupenka Plzeň, plzeňská karta, je jich spousta další, vy sami předpokládám, že jste tady hlavně plzeňáci, to určitě znáte. Kromě toho vlastně to obsahovalo 10 značek městských obvodů a 9 značek příspěvkových organizací. To, co ale vlastně na tom bylo jako nejzrádnější a vlastně nejšílenější, když jsme si teda uvědomili, že jsme to vyhráli a teď jako jsme podepsali smlouvu a jsme povinni jako to nějak zpracovat, že je to vlastně opravdu těch 20 rozsáhlých grafických manuálů, včetně těch aplikací toho vizuálního stylu. A jenom pro vaši představu, to je zhruba jako 1000 stránek, když se to sečte různých definic, rozkresů, kótování, návrhů, ukázek jednotlivých tiskovin, od vizitek až po polepy aut a orientační systém pro každou samotnou organizaci, městský obvod a všechno. Já jsem tady vlastně jenom pro vaši představu donesl i manuál Uherského Hradiště, který jsme dělali. A tohle je jeden 50-stránkových manuál. Jo. My jsme ji vlastně za určitou dobu jako měli zpracovat jako, těch 20. Takže v tuhle tu fázi jsme začali vlastně řešit, jak to celý technicky a logisticky jako v Dynamu zvládnout, protože samozřejmě kromě Plzně, kterou jsme jako měli radost, že jsme vyhráli, tak ale už jsme měli jako rozjetý a naplánovaný jako spoustu jiných prací. Takže představa o tom, že bude vznikat tady jako 20 těchto jako manuálů, to znamená 20 InDesignů paralelních, jako nám přišlo úplně jako zběsila a snažili jsme se strašně jako vyhnout jako tomu, že se dostaneme jako do téhleté jako fáze. Takže jsme jako dumali vlastně nad tím, jak teď celou tu zakázku zvládnout a zpracovat tak, aby jsme se z toho prostě nezbláznili. A jako ideální řešení se nabízel Brand Cloud. Já nevím, jestli to znáte, já to jenom v rychlosti popíšu. On je to vlastně to, co je tady vytištěný a v PDF-ku, de facto jakoby hotovej a svým způsobem jakoby mrtvej a neměnej jako výstup, tak Brand Cloud je tahle ta věc, ale vlastně formou webu. Je to online, přístupný na manuálu, je to celý redakční systém, který je postavený pro potřeby grafického manuálu, kde se vlastně můžou, kde my tam ty věci, jakožto autoři, vkládáme, Plzeň tam má jakoby přístupy, stahuje si to. A kromě té části manuálové, která dřív nebo později se prostě taky dodělá, ukončí, byť teda v případě zrovna Plzně asi se vždycky
bude žít tím, jak tam budou postupně přibývat další a další loga, tak ta velká výhoda toho, že to není jenom o tom manuálu, že vlastně sama Plzeň veškerý potom další výstupy, který bude už jako zpracovávat kdokoliv na základě toho grafického manuálu, tak si pořád na ten brand cloud budou ukládat, dávat tam ty zdrojové data, popis toho, jak se to vytisklo, kdo to kde vyrobil. A protože když si představíte, že jednak je tady jakoby město, respektive magistrát, který už sám o sobě má x různých obvodů a byť většina výstupů nějakých vizuálních, tak samozřejmě jde přes tady paní Komišovou a odbor propagace města, tak ale i různý odbory, kultury a tak můžou mít vlastně svoje vlastní nějaký tiskoviny a výstupy. Plus je tady teoreticky zatím ještě 10 obvodů, který mají spoustu svých vlastních tiskovin, pak je tady 10 příspěvků, nebo 9 příspěvkových organizací, které ale mají taky spoustu jakoby materiálů a tak. A to, že vlastně všechno bude na jednom místě a že tam Plzeň a všechny ty jednotlivé úřady, obvody a oddělení a všichni, kteří prostě generují nějaký výstupy, to budou dávat na jedno místo, tak se vlastně celý ten proces a celá ta práce strašně pro všechny zjednoduší a logicky s tím, a to bych taky vlastně rád jako vypíchnul, i zlevní, protože, a uvedu to na konkrétním případu, a budu si vymýšlet, tak mě prosím jako pak neberte za slovo, odbor kultury se rozhodne, že musí udělat A5-kový, DL-kový letáčky na nějakou akci, někomu to jakoby zadá podle toho manuálu, on to zpracuje, ten odbor kultury to potom umístí na ten brand cloud, jakože takhle oni si udělali nějaký letáky, a třeba úplně jiný městská organizace, třeba knihovna, tak vlastně bude chtít jako za pár měsíců udělat de facto podobný výstup. Jo? A místo toho, aby to vlastně zase zadávali nějakým úplně jinému grafickému studiu a ten zase zkoumal manuál a vymýšlel, jak to tam udělat, tak vlastně už uvidí, aha, teď vlastně takovouhle věc už řešili tamhle, tak my si to můžeme vzít, doupravit, jednoduše zrychlit. A vlastně to sdílení informací napříč všema a těch jako, díky tomu, že těch jako míst je minimálně, jakoby, nebo je těch organizací minimálně 20 a je to tím pádem desítky lidí na různých místech po celé Plzni, tak ten systém vlastně toho brand cloudu nabízí to, že je všechno jedno. A já, abych o tom jako nemluvil jenom čistě jako v teoretické úrovni, tak v momentě, kdy se přihlásíme do toho brand cloudu, tak my jsme to tady vlastně rozdělili na tři takové základní sekce. Jedna je ta, se kterou pracujeme hlavně my a teď jako plníme, to jsou grafické manuály. Ono je tam vlastně, oni tam budou všechny na jednom místě. Ta druhá sekce, kde toho zatím ještě moc není, jsou realizace, což je to místo, kam vlastně jak město, tak všechny organizace podle svých složek budou vlastně veškeré ty svoje výstupy vkládat. Honze, no, upraví ten formát, aby se to tam neořezávalo, protože tam na té levé straně je to menu, bez kterého by to asi dávalo trošku hůř smysl. Já mezi tím budu pokračovat. A tady třetí místo, což je fotobanka, to je možná taky docela dobrý příklad toho, jakým způsobem sdílet jako informace, protože zase příklad, někdo si nechá nafotit jako fotky, má to uložený sice na svém serveru nějaký úřad, ale to, že ty fotky má nějaký úřad na svém serveru, jako nemusí tušit úplně jiný úřad, který by nějaký takový fotky potřeboval, takže si to nechá fotit znovu a platí za to znovu, protože prostě, když si to opravdu představíte jako těch x baráků po celé Plzni a desítky lidí, kteří vlastně s tím potřebují pracovat, tak vymyslet, jak veškerý ty informace a data sdílet, je vlastně docela komplikovaný. Proto jsme rádi, že Plzeň vlastně přistoupila na tohleto řešení, protože to souvisí i s tím, aby my jsme se tady z těchto jako 20 InDesignů nezbláznili, protože všechno my sami máme na jednom místě. A je to přesně to připojení, jak je free, tak je asi takový pomalejší. Jak je samotný město Plzeň, městské obvody, městské organizace, Plzeň Turismus, já zůstanu u města Plzeň. A tady vlastně už se dostáváme pro ty, kdo mají nějakou zkušenost s grafickými manuály, ví, co to je, co to obsahuje, tak už se tady asi trošku chytáte, protože to jsou v podstatě jako klasické kapitoly grafického manuálu. Já začnu v našem případě trošku tou zamotanější, protože jak už Honza popisoval celý ten systém značek, tak my jsme tady samozřejmě navíc museli udělat i vyloženě stránku, kde celý ten systém značek popisujeme, kde přesně vysvětlujeme, jaké značky jsou
a proč k použití, kde se s nima pracuje. A potom jsme je vlastně rozdělili na obecné a tematické, kde všechny tyhle ty rozkresy, popisy, rozměrové řady, jak se to chová na podkladových plochách. Já kliknu sem, to je vždycky moje oblíbená stránka, co by se s tím nemělo dělat. A musím říct, že jsme se tady ještě docela drželi, Honza rád používá hobo, tak to jsme sem nedali. A stejný princip potom i pro ty značky v těch dalších úrovních. A samostatně jsme sem vlastně dali značky ke stažení, což je přesně vlastně to místo, kde pořád přibývají další a další. Teď vlastně jsou tady zatím tyhle ty obecný, myslím si, že u těch tematických už jich je tady vlastně mnohem víc, to už jsou mimochodem opravdu všechny reální značky, kterými už jsme udělali a které se opravdu už i někde použili. Bezpečná, divadelní, chytrá, sportovní, majetná. Musím říct, že sám netuším, k čemu některý jsou, ale vždycky dostaneme to zadání a ten náš generátor je rychle zpracuje a umístí a dá sem. Tady jenom ještě pro vaši představu, v momentě, kdy přijdu na tu konkrétní stránku, tak mám barevnou černobílou ve stažení v různých barvách, cmyky, RGBčka, Pantone, přímo si prokliknu rovnou i negativní varianty. To, co je na tom BrandCloudu ještě skvělý pro toho uživatele, což jsou vlastně všichni tě jakoby z města a ze všech těch organizací, je to, že v momentě, kdy a určitě to taky znáte, nebo minimálně na té klientské straně to tak chodí. A tady obzvlášť, protože Plzeň samozřejmě tím, jak je spousta jako akcí, kde oni jsou partnerem, sponzorem, tak vlastně strašně častý případ je, že ten pořadatel píše jako na město, pošlete nám logo města, ať ho můžeme jako umístit. Do té doby to musí poslat e-mailem, nějaká osoba zodpovědná v Plzni musela na nějakým serveru najít to správný logo, který ale nejspíš se ani neotevřela, protože to bylo AIčko nebo apps, že jo. Poslala to tam e-mailem a vlastně docela takový jako komplikovaný proces. Tady to, co hodně Plzni ušetří čas, a teď abych teda správně kliknul, pokud já budu teda zaměstnanec magistrátu a ten, kdo pořádá jenom třeba vánoční trhy a Plzeň je tam partner a chce po Plzni poslat logo, tak ten vlastně ta dotyčná osoba vlastně takhle označí tuhle tu stránku, tady klikne na e-mail, napíše tam vlastně e-mail toho, komu to má poslat a ten má potom jak samozřejmě na tuhle tu stránku přístup a všechno vidí, má to tady ke stažení, dostane se k tomu manuálu, zjistí, jak se s tím logem pracuje a vlastně jednoduše tímhletím způsobem veškeré ty informace jakoby nazdílí. To znamená, že odpadá přesně takový to hledání, kde to vlastně je uložený, jakou variantu mám poslat, co platí. Ne, ten úředník se v tom nemusí vyznat, on musí jenom vědět, že tady odsud má poslat odkaz a to grafický studio už přesně tady pochopí, co si potřebují stáhnout, jakou variantu, barevnou, černobílou, rovnou se podívá, jakým způsobem se to má kam umístit. A tímhle tím způsobem vlastně funguje ten Brand Cloud. Stejně jako v dalších kapitolách, respektive klasických manuálech, pardon, jsou tady další kapitoly, písmo, barevnost, potom všechny tyhle ty vzory, které už jsme chystali, všechny hlavičkové papíry, vizitky, průkazy zaměstnance, komplimentky, já to jenom takhle v rychlosti proskáču, už jsme tady docela dlouho. Vzory propagačních tiskovin, tam jsme taky docela vymýšleli nějaký jakoby smysluplný systém na nějakých třech úrovních, na nějaké čistě imidžové, potom konkrétní tiskoviny. Pro výstupy města je vlastně jednoduchý stavebnicový systém, který taky povoluje pracovat s různýma barvama, jak se to chová na formátech. Tady k těmhle těm všem věcem vznikají samozřejmě i celkem jako důkladný popisy, rozkresy. To je všechno, co jako je náročný, ale tím, že je to vlastně všechno na jednom místě na tom BrandCloudu a paralelně to, co vzniká v městu, vzniká i u městských obvodů, respektive bude, ale vzniká u těch příspěvkových organizací. A máme i nějaký jako interní systém, jakým způsobem v momentě, kdyby se změnila jako
vizitka u magistrátu, že se to vlastně dokáže propsat vlastně do těch ostatních věcí, tak aby jsme nedopadli jak tam ta paní. Takže vlastně tímhle tím způsobem funguje prostě ten brand cloud, jak jsme říkali i na začátku, ono je to pořád vlastně živý, doplňujeme to, pracujeme na tom. Manuál města jako takový je teď řekněme z nějakých 99% hotový. Aktuálně ladíme všechny městské obvody, teda pardon, městské organizace a Plzeň Turismus a městské obvody, snad k nim dojdeme brzo. Už tady prý jsou nějaké náznaky, že by to mohlo dopadnout dobře a nebudeme předbíhat. Tak a teď se dostáváme. Zase, ano, taky jsem sliboval, rád se o tom zmíním, tam v souvislosti šipka za 2 miliony, a nejen to, samozřejmě jako i v souvislosti s cenou se objevovalo jako spousta zajímavých jako komentářů, a i ty novináři vlastně to byla jako většinou první informace. Tady je rozklíčovaná vlastně celá struktura cen. Tender určil horní hranici na 1 200 000 za vlastně veškeré ty požadované práce. A bylo na každém dodavateli, jakým způsobem tu cenu za vlastně veškeré ty práce rozdělí, což ono to de facto ve výsledku bylo skoro jedno, protože prostě ta celková hrála roli celková cena a co se nakolik jako rozdělí, bylo de facto na každém dodavateli. A ono už bylo i řečeno, že vlastně nebo nejsem si jistý, jestli jsme to vlastně zmínili, když byla ta osobní prezentace, tak vlastně ještě předtím jako proběhlo společné teda otvírání obálek, takže vlastně všichni mohli znát jako cenu všech ostatních, nějak zas tak radikálně se ty nabídky neřešily a jestli se nepletu, tak ta nabídková cena hrála v tom rozhodování 40% a kreativní část 60%, takže pak se jakoby porovnávala nabídková cena s tou kreativou. Což je jakoby klasický postup u veřejných zakázek. Vždycky vlastně nějaká část musí být jako i na základě ceny. Tak jenom abych jako navázal na komentář jako šipka za 2 mega, tak co se týče loga města, tak v ceně 880 000, jsou to částky bez DPH, jenom doplním, tak je kromě toho samotného loga i neomezená časově a teritoriální licence. A licence, a to je to hlavní, k neomezenému množství odvozených log. A tím nemám na mysli jako ten náš systém, jako kdy se tam píše cokoliv, ale to, že magistrát má právo předat licenci třetí straně, což znamená, že to můžou být vodárny, plzeňské městské dopravní podniky, teplárenská, plzeňská karta, vstupenka, vlastně veškeré firmy, instituce, organizace, projekty, všechno, co vlastně spadá pod město. To znamená, že ta v té ceně, plus samozřejmě grafický manuál, té ceně 880 000 opravdu není ta jedna šipka pro město, ale vlastně jsou to všechny loga všech těch organizací. Jenom příklad plzeňské městské dopravní podniky nebo taková vodárna Plzeň, to by byla docela pěkná zakázka sama o sobě, vlastně docela jakoby nějak jako slušně placená. Za tohle všechno nám nikdy nepřijde ani koruna, všechno je v téhle té ceně, za všechny tyhle ty loga. Plus pak jsme rozdělili celý ten systém těch 19 dalších značek a manuálů po 15 000, kde zase jsou to loga příspěvkových organizací nebo městských obvodů, neomezený licence, neomezený množství značek a všech těch 19 manuálů. A i to, co jsem na začátku říkal, že samozřejmě, když jdeme do nějakého tendru, tak jako smysluplná cena hraje v tom nějakou roli. Tady to vypadalo fajn, jak už jsme ale i při té první schůzce jako sami pochopili, jako že za to opravdu jako něco odvedeme kus práce a město vlastně za to dostane jakoby možnost pracovat opravdu s neomezeným množstvím značek, kdy rázem šipka za 2 miliony, já jsem jako zpětně teda nerozpočítával, jako kolik by na tu samotnou šipku města těch peněz vlastně zbylo, ale z tohohle pohledu by to vlastně zase tak obrovská částka nebyla. Nemluvě o tom, že celá vlastně ta práce
aspoň teď, jak to vlastně vidíme, jak to probíhá už jako pár měsíců, tak je vlastně opravdu intenzivní práce pro nějakých jako 6 až 8 lidí zhruba půl roku, kdy my navíc ještě komunikujeme přibližně, asi mám pocit, že to je nějakých 20 lidí, jak z magistrátu, tak ty městské organizace, takže vůbec jako celý ten systém uhlídat, ukočírovat, je vlastně jako docela jako intenzivní proces. I v souvislosti s tím jsme nabrali do studia vlastně další lidi, protože musím říct, že vlastně toho tendru, a to určitě taky někteří jako víte, ti, co jste viděli ostatní návrhy, se účastnili i jednotlivci. A já upřímně můžu říct, že pokud by to vyhráli oni, tak nebudu tvrdit, že by to nezvládli, to si nemůžu dovolit, ale jenom za sebe řeknu, že nevím, jak by to zvládli, protože je to opravdu jako obrovský jako množství práce. A aby toho nebylo málo, tak ono vlastně už při těch prvních schůzkách, kdy už to bylo jako zveřejněné, tak se vlastně objevily jako další práce, které vlastně původně vůbec nebyly součást jakoby toho výběrového řízení, ale se kterými už se trošku počítalo dopředu podle toho, co se vybere, kdy, a teď už budu mluvit konkrétně, kdy třeba vodárna Plzeň de facto žádný logo neměla a trošku čekala, co vypadne tady z toho tendru, jestli vlastně to, co se vybere, jestli by se jim jako líbilo, hodilo, jestli by to bylo použitelné pro jejich potřeby. A protože měli ten pocit, že je to jako fajn a může to fungovat, tak jsme se s nimi sešli a kromě teda vodáren ještě i s plzeňským městským dopravním podnikem. A my bychom teďka ještě nakonec ukázali jenom v rychlosti tyhle ty dva projekty. V momentě, kdy jsme se teda sešli s vodárnou, tak vlastně tam se hodně jakoby tlačilo jako na čas, protože tam už jako vodárna zase měla nějaké další aktivity jako se a potřebovala logo už docela rychle, takže my jsme ještě paralelně přitom zpracovali a pořád to funguje na stejném principu nějaká základní značka a komunikační značka, která vlastně zároveň funguje jako claim. Ještě můžu zmínit, pokud jste si všimli u těch příspěvkových organizací, knihovna Sečtělá Plzeň a dětský ústav, pardon, dětské centrum je pomáhající Plzeň, kdy vlastně na téhle tý úrovni vždycky jsme dali systém, jaká ta Plzeň je, tak na téhle poslední úrovně je to systém vlastně, co ta firma dělá pro Plzeň. Takže tady třeba máme voda pro Plzeň v případě dopravního podniku, kam se ještě dostaneme, je vozíme Plzeň. Že i jakoby ten systém těch textů, jakoby jsme se snažili v tom jako najít nějakou logiku. Jenom v rychlosti, on v tomhle případě ještě teda vznikl klasický tištěný grafický manuál. On ten rozsah byl docela malej, protože vodárna až vlastně tolik materiálů jakoby nepotřebovala, takže kromě klasického tištěného je to i PDF-ko. Jenom znovu vlastně zopakuju, že za to logo byla nula a to, co se jakoby navíc platilo mimo ten tender, byla vlastně jenom samotná práce na tom zpracování tady tohoto celkem krátkého manuálu, kde jsou ukázané základní principy. Já to jenom pár stránek ukážu, jakým způsobem se to kromě tiskovin dává na pracovní oděvy nebo na cisterny. To, na čem jsme strávili trošku víc času, jsou plzeňské městské dopravní podniky a předávám slovo Honzovi. Ano, na tom jsme strávili trošku víc času, ale abychom nepřetekli do basketbalu, tak to zkusím zrychlit. Takže další tou společností, která po nás chtěla vlastně nějaký unikátnější vizuální styl, tak byly plzeňské městské dopravní podniky. Jak už jsem teda zmínil, na rozdíl od těch vodáren, tam byl požadavek na nějakou větší unikátnost. Je to vlastně daný i tím, že na rozdíl od vodáren, tak městské dopravní podniky mnohem víc komunikují s lidmi a potřebují být tím pádem i jasně identifikovaný. Ale samozřejmě pořád platí i to, že ta návaznost na identitu města Plzeň tam musí být vlastně zachována 100%. Takže tady se díváme už na značku a na nějaké čtyři základní barvy, které se potom v tom vizuálním stylu objevují. Zase je tam jasně patrná návaznost na ten heraldický erb. A samozřejmě jako každá ta značka má i tu svoji komunikační
značku nebo tu variantu, tak v případě dopravních podniků, jak už tady padlo, je to Vozíme Plzeň. A tady už se dostávám k tomu samotnému vizuálnímu stylu, který je teda postaven na takové stavebnici. Využili jsme vlastně trošku principu toho, že Plzeň si poměrně jako dlouho drží systém, že jednotlivé dopravní prostředky označuje právě jednou z těch charakteristických barev. To znamená, že tramvaje jsou žluté, autobusy červené, trolejbusy zelené. Tady z toho jsme vyšli a vlastně nějakou úplně jednoduchou a minimalistickou stylizací jsme se to pokusili vlastně nějak jakoby propsat do toho vizuálního stylu. Potom k tomu ještě přibyly ve větší míře té stylizace charakteristické domy. Můžete tam vidět například kostel nebo divadlo, budovu divadla, pivovarskou bránu a tak podobně. A potom úplně jako takový jako dokres celého toho města, tak jsou tam už jenom jako drobný stromy a nějaký jednoduchý kvádry, který vlastně ilustrují prostě domy. Tady je ukázka toho, jak to potom může fungovat na vizitkách. Pracuje se vlastně s tím, že ne všude je stejné měřítko, takže tam, kde je ta aplikace malá, tam vlastně je to měřítko mnohem větší, aby to celkově líp vyniklo. A podmínka je vlastně celkem jediná jednoduchá, že na každém tom materiálu, kde se ten vizuální styl uplatňuje, tak musí být vidět všechny tři ty dopravní prostředky, všechny tři různé dopravní prostředky. Tady je potom ukázka nějaká širší, kde je vidět návrh i CDčka, nějaké aplikace a tak podobně, komplementka, tričko, taška a tak podobně. Samozřejmě ten dopravní podnik měl i nějaké požadavky speciální, což bylo nejenom práce s tím vizuálním stylem, ale i vlastně vyřešit to, jakým způsobem se třeba do toho vizuálního stylu bude komponovat fotografie. Takže tady to zase navazuje trošku na systém vlastně toho, co má teďko město, kdy je to takový jako jednoduchý zase modulární systém a vlastně skládají se ty jednotlivé bloky k sobě. Je to vidět i, že to funguje v šířkových i ve výškových variantách. V té čisté ploše potom je samozřejmě možné to doplnit zase o nějakou tu ilustraci. A tady i vidíte, že na tramvaji už je tady umístěno logo Vozíme Plzeň. A tohle je poslední slide. Hotovo. Super. Takže ještě jednou děkuju Dynamo Design a teď bude čas pro dotazy, takže pokud někdo má nějaký dotaz. Já bych tomu jenom doplnil, abyste se jako nestyděli, aby jsme vás trošku jako namotivovali, tak my tady máme, věnovalo město Plzeň takový pěkný tričko, hlavní město piva Plzeň a nějaký placky a tohleto rád věnuju nejblbějšímu dotazu. Tak se nebojte ptát. Takže se hlašte. Děkuji, dobrý večer, Matěj Matouš. Já mám rovnou dva, respektive první je k těm dopravním podnikům. Tam v té izometrii, když je nakreslená kostička, tak tím, že to sluníčko jde ze západu, tak to vrhá stín a ten stín vypadá jako šipka na východ, respektive doprava. Tak to je ten první, takže to jste úplně nedomysleli. Ne, ale hlavně ten druhý, jak vnímáte druhý místo kluků Černý beran, který si myslím, že vám designově trochu natřeli zadek, ale vlastně v té aplikaci, respektive jako v tom, jak to jako funguje pro to město, tak to asi jako nemělo šanci nikdy uspět, tak jenom nějaký komentář k tomu úplně v pohodě. Děkuju. Tak k tomu prvnímu dotazu vy chcete tričko, že jo? A k tomu druhému já se omlouvám, my jsme tady nerozuměli tomu začátku. Tak,
Jak jako vnímáte to, že Černý Beran vlastně je to druhé místo, co ty... Studio Petrohrad bylo Studio Petrohrad vlastně, Studio Beranu, tak pardon, já jsem trošku pomotal. Jo, tak, tak to bylo asi jako, to, jak jako vnímáte tady to, protože myslím si, že to je jako větší designovka, ale v tom vizuálu to asi jako nemělo tu šanci být to tak jako, asi je to moc designový na nějaký tuzemský zvyklosti. No já to nějak jako hanět nebudu, protože já nevím, možná někdo hodně pozornej a ten, kdo to má nakoukaný návrh studia Petrohrad, tak si mohl všimnout na jednom z prvních slajdů, kde jsme ukazovali naše skici, nepoužitý, tuhletu variantu. Takže my jsme jako s něčím takovým vlastně pracovali, přišlo nám to jako postavený na nějakým jako, na nějaké dynamice, že se to dokáže nějakým způsobem jako přizpůsobit a takže nám jako ten systém jsme trošku sami vlastně měli v hlavě v rámci toho, jak jsem o tom mluvil, že jsme se to pořád ale snažili jako dávat v souvislosti s tím zadáním, jestli tam nám to funguje, jestli je to vlastně o té rozmanitosti, tak my jsme se potom dostali trošku jako na jiné cesty, ale jako návrh to byl určitě pěkný. Já říkám, teď někteří pokyvují, že si vlastně i všimli, že jsme tam něco takového měli, takže já vlastně o tom jako špatného nic říkat nebudu. A jestli se chce Honza vyjádřit k tomu, odkud jde světlo, protože to na tom dělal on, tak mu klidně dám příležitost teda. Jsem si vymyslel mezi tím celou řádku argumentů, proč by to tak mělo být. Například to, že ta šipka, která tam je potom jediná na tom vizuálu, tak vlastně právě jde proti všem těm ostatním šipkám, které vlastně nejsou šipky, jenom tak možná vypadají. To je samozřejmě. Člověk se musí rozhodnout, jestli to bude zleva nebo zprava. Když se podíváte třeba na Rembrandtovy obrazy, tak je to prostě nějak přirozenější i pro mě, když jde světlo prostě z levého horního rohu, než když jde z pravého, takže tam asi rozhodoval spíš nějaký jako pocit, než nějaká logika. Svázat se prostě v každém případě logikou nemusí vždycky přinést jakoby ten kýžený výsledek. Tak, nějaký další dotaz? A pardon, já možná ještě doplním, protože to jsem taky malinko nakous a potom jako nedořekl, když už jsme se bavili o tom návrhu Petrohrad, tak možná zase vy, kteří dobře znáte všechny ostatní návrhy, tak když jsme, nebo respektive když Honza, protože to prezentoval, on ukázal moje Plzeň a celý koncept o tom, že to píšou sami Plzeňáci, tak v tendru bylo ještě studio Graffiti a my potom, když jsme vlastně zpětně taky viděli ostatní návrhy a oni k tomu měli krásný video natočený a přesně začalo o tom, požádali jsme Plzeňáky, ať to sami napíšou, tak my jsme koukali, jako, že cože. Ono se to potom v určitý fázi úplně jako šlo jinýma cestama, ale jako jde vidět to, že prostě nějaké jako myšlenky někde asi kolují a že když nad tím člověk dumá a jsem 100% přesvědčený, že všichni jako nad tím strávili maximum času, tak se pak někdy trošku točí v kruhu a tím pádem se potkávají nějaký podobné koncepty. Myslím, že je vlastně docela fajn, že ve výsledku, nebo nevím, určitě to bylo potom jednodušší pro ten výběr, že ten výsledek byl vlastně po každý úplně jiný, že potom jako, kdyby se nedej bože potkali dva stejný, jako netuším, jak by se Plzně potom rozhodovalo, ale to se nestalo. Ano, pak by se rozhodovalo cenou, jak správně doplňuje paní Gomešová. Tak to jenom ještě vlastně jsem taky chtěl zmínit, že vlastně tam byly trošku některé podobné nápady. Tak já budu mít další dotaz. Tím jsem možná navodil. Když jste prezentovali přímo jenom tři návrhy, tak už na začátku třeba té hospody bylo jako těch návrhů víc. Nejsem designer, že nevím, jak by ten člověk přemýšlí, ale nepodávají se třeba někdy i na toho jiného města nebo jiného projektu návrh, který už třeba při tom různým způsobem přemýšlení zjistíte, že není tak dobrý, jenom potřeba je odezdat tři návrhy, protože byly zadání, tak na to přemýšlíte. A pak ten program, který jste, nebo ten systém, přes který ho prezentujete do města, když si to můžu ukládat, na to mají přístup odkládat lidi z města, nebo se do toho dá nějak nahlídnout? Já začnu odzadu. Brandcloud.pro, je to normálně online na webu, on už tady ten dotaz trošku padl, přímo manuál a celý ten Brandcloud města Plzně tím, že to jsou jako vlastně věci, které
má Plzeň, zaplatila si je a i samozřejmě služba Brand Cloud není jako zadarmo, na to, co to umí, je strašně levná, koukněte se na to, a tam není vlastně důvod jakoby to někde jakoby zveřejňovat všem, protože ono i jakoby princip toho placení je o tom, jako kolik je tam vlastně uživatelů, jaký je tam velký prostor a je to vlastně jako interní záležitost, která v momentě, kdyby se úplně jakoby pustila takhle do světa, tak to, co je důvod vlastně, proč nějaký manuál existuje, aby v tom byl systém a pořádek, tak by se tím automaticky jako rozstřelil. Takže tam jako mají přístup ano, lidi z města, který potom dávají, ale celkem snadným způsobem, jak jsem ukazoval, přístup těm, který vlastně zpracovávají pro město veškeré jakoby věci. Jo. A pak se to tam jako doplňuje, bude to žít a přibývat a vlastně všechno to, co bude tam, což mimochodem byl docela taky zajímavý argument, ono vlastně všechny tyhle ty jako IT věci pro město spravuje Správa informačních technologií a vlastně přímo pan Šantura jako na tom oceňoval jednu docela věc, kterou, jako, na kterou my jsme ani jako nepomysleli, ale z jeho pohledu jako čistě praktického jako ajťáka byla celkem zásadní, že než aby si vlastně město kupovalo svůj nějaký nový jako server obří, kam by všechny ty věci dávalo a řešili ty přístupy, tak vlastně proč nevyužít jako něco, co je na to už přímo jakoby postaveného. A úspěšně jsem zapomněl první dotaz, už jsem si vzpomněl. Tam nebyla podmínka odevzdat 3 návrhy, tam bylo omezení odevzdat maximálně 3 návrhy. Někteří odevzdali 2, někdo jenom 1. Většina využila možnost využít 3, bych řekl. No. Celkem jich bylo 18 všech návrhů. Já bych se asi chtěla stát aspirantem na tričko, ale... Proč jste volili Brain Cloud a ne třeba Google Disk nebo něco, co by jako používá tu samou vlastně techniku na ukládání dat? To je náhodou výborný dotaz, protože ten... teď jsem vám to možná zkazil, no. Ne, protože hlavní rozdíl mezi tím třeba Google Diskem nebo Dropboxem nebo jakýmkoliv jiným cloudovým úložištěm a Brand Cloudem je právě v tom, že my kdybychom chtěli využít Google Disk, tak my se ho budeme muset pro ty své účely docela do... Ani by to jako nešlo a moc by to nefungovalo. Kdežto ten Brand Cloud už je vlastně projekt, který vzniknul s tímhle s tím záměrem a vzniknul přesně pro tyhle ty účely, takže veškerý... věci, jakože jsou tam připraveny jednotlivý textový bloky, tak aby se to dalo dobře skládat pod sebe, že je tam vymyšlená výborně hierarchie, že jednotlivý projekty se dají potom třeba kopírovat, editovat, že se nahrazením jednoho souboru nahradí soubor ve všech těch výskytech a tak podobně. Jsou to vlastně jakoby celkem detaily. Už jenom to, že se celý ten manuál dá potom vyexportovat do nějakého PDF, jakože to je celý takový balík. Zároveň to, že oni to vyvíjí s komunitou designérů, začali s tím vlastně se studiem Nybird a vlastně naslouchají té zpětné vazbě, což asi si nebudu dělat iluze, že by Google Disk v tomhle případě nám nějak naslouchal. Oni prostě mají cloudové úložiště a využívají to lidé, mají to přesně stanovený na tuhle tu skupinu lidí, kteří fakt vyžadují jenom úložiště. A Brand Cloud prostě cílí na to, že je to nějaká platforma, která funguje mezi grafickým studiem a tím klientem. Takže těch detailů je tam celá řada, ale ve výsledku je to vlastně poměrně velký balík těch detailů. Někdo další dotaz? Díky. Já budu taky chtít to tričko. Já mám takovou odlehčující otázku. Když máte takový úspěšný koncept, pěkný logo, neuvažovali jste, že byste třeba oslovili Ostravu, aby vyměnila vykřičníky za šipku doprava? Je to dost na tričko, ne? ne. Speciálně Ostrava, třeba já budu teď mluvit jenom čistě za sebe, když se, a je to, já ani nevím, kolik to je let vlastně, 4, 5 možná, to už tak bude. Když se to, nebo víc možná ještě, když se to logo objevilo poprvé a navíc ještě i doprovozeno, a to snad to můžu říct, protože to mám pocit je veřejná jako informace, kdy sám Aleš teda popisoval, jakým způsobem vzniklo,
a já se omlouvám, že teda budu tlumočit to, co on už někde vykládal. Jo? Tak Aleši, když tak promiň. Že už bylo krátce jako do odevzdání a že prý něco pořádně úplně nebylo a že mu jenom asistentka nalepila lísteček na monitor Ostrava 3 vykřičníky, jako že se to musí rychle udělat. Já zjistím od Aleši, jestli se to smí říkat a pak se to když tak jako vystřihne. No a každopádně jenom jsem chtěl říct, že když se to jako objevilo, tak to bylo vlastně jako hrozně nečekaný, byl to docela jako i teda minimálně tady v českém jako prostředí docela jako velký nezvyk, protože do té doby se dělal jako jiný loga, vy si viděli jste a musím říct, když jsme tady tak řešili tu zpětnou vazbu jako po zveřejnění tady v Plzni, tak to jako nic proti tomu, co se dělo v Ostravě. Plzeňáci taky za to umí vzít, ale jako Ostravu si asi fakt jako dokážete představit, takže to bylo hodně divoký. Já na to trošku navážu, my máme ještě takový jeden jakoby vedlejší projekt v Dynamu, jmenuje se to Designem k prosperitě, kde sledujeme české firmy a projekty, které jakoby nějakým způsobem vsadili na design, ať už průmyslový nebo grafický, a jakým způsobem to mělo dopad vlastně na jejich biznes. Čistě vyloženě jakoby nějaký case study. Já si přihořuju s dovolením polívčičku, je tam třeba i Airbank a Teta, který jsme dělali a mluvím o nich jenom, protože mám jako teda nejvíc nastudovaný. Ty case study jsou v tom smyslu, že pokud zůstanu třeba u příkladu Tety, tak po změně vlastně loga a vizuálního stylu a těch prodejen, tak bez jakékoliv vlastně nějaké masivní jako kampaně nebo jakékoliv podpory, tak v průměru se zvýšil obrat na těch prodejnách o nějak skoro 30%. Dělali ho po pár letech, po nějakých jako dvou, třech, jestli se nepletu. A z toho jako k překvapení všech jako vyplynulo, že vlastně Ostraváci jsou s tím svým logem strašně ztotožnění, že to funguje, zvýšil se jim prodej merchandisingu, který tam jakoby nabízejí a že vlastně strašně funguje. A to je jenom důkaz toho, že nás to nenapadlo, abych ještě se vrátil k té odpovědi, a i toho, že nás to vlastně i při té práci, protože o Ostravě se hodně mluvilo, i nám to třeba dodalo nějakou jako odvahu jako jít nějakou jako unikátnější cestou, takže Ostravě fandím a skvěle to funguje. A ještě teda musím říct, že pokud se to v Plzni dotáhne všechno tak, jak je v plánu, tak v tom dost předčí Ostravu, protože tam se, jak jsme teda v rámci rešerší zjistili, třeba nepodařilo, byť by se nabízelo, že o to je to jednodušší, za cokoliv se napíšou tři vykřičníky, tak nefunguje to tam úplně všude tak, jak by mohlo, ale tak já věřím, že tam postupně třeba na ten systém ještě taky do najedou. Pardon. Kdyby přece jenom nás teď někdo sledoval z magistrátu Ostravy a chtěl tu změnu, tak studio zavináš Dynamo Design. Tak, poslední dotaz. Já nevím, jestli jste zaznamenali logo Ústí nad Labem. Já jsem si ho teda nevšiml na vaší mapičce. Můžu se zeptat na důvod? Já nevím, jestli teď ten důvod řeknu správně, ale tohle je, mám pocit, logo, který je pro nějaký konkrétní projekt, a logo Ústí nad Labem je ještě něco trošku jiného, a to tam v té mapičce, myslím, bylo. Je to taková celá jakoby vlnovka, ale teď teda opravdu nevím. Mimochodem, já jsem tohle logo teda využil také v jedné ze svých prezentací a ono to funguje jako výborný probouzeč. Když to tam člověk na zlomek vteřiny jako ukáže, tak všichni najednou, a bylo to teda na akademický půdě zrovna tady v Plzni, a všichni ti studenti, kteří to jako pozorovali, tak úplně zpozornili a vůbec nechápali, jako jak se to tam objevilo, nebo jestli mají nějakou vidinu nebo tak. No je to asi podle mě tenhle ten důvod. Tak super, já mám na vás ještě otázku. Je tady vyloženě někdo, komu se logo Plzně nelíbí? Nelíbí. Nikdo? A je tu někdo... No, tričko, nikdo? A je tu někdo, kdo po dnešní prezentaci změnil názor? No, dva. Super. Tak jo, takže máme dnešní seminář u konce. Já bych poděkoval DEPU 2015, který nám
vlastně pomohlo s těma prostorama. Poděkoval bych Dynamo Designu, poděkoval bych městu Plzni, že se tady taky stavili. A chtěl bych upozornit na Plzeň Design, která se vlastně týká, je to akce, která se týká vlastně designu, bude tady v depu, bude 17. až 20. listopadu, takže se zastavte. Díky moc. Děkujeme za pozvání. Děkujeme.